Já vás vítám u dalšího videa ze hry Svine HD. No a máme tady pokračování z této prasácky dobrý strategie, která je podle skutečných událostí. Teda počkat vlastně. Ne, to je nesmysl. Vždyť tady bojou prasata v tancích proti zajícům, který jsou taky v tancích nebo v letadlech, že jo? To už je prostě podle toho, jestli zrovna kupujou nějakou jednotku třeba na nějaký nesmyslný místo. No, v komentářích jste rozhodli o tom, co jsem i původně chtěl udělat. O tom, že koupíme dva těžký tanky. Dvakrát bachyni. No a máme ji tady, podívejte se na to. Těžký tanky vypadají hodně dobře. Těžký tanky vlastně zajíci ani nemají. Zajíci mají místo těžkých tanků bivoje, který se chová úplně jinak. Takže opravdu tady máme úplně novou jednotku, která nebyla ani v té staré sérii za zajíce. No vlastně jednou jsme těžký tank prasečí měli, že jo, když jsme měli toho špiona. Ale on byl trošku slabší, než když v tom tanku sedí opravdový prase. To doufám, že toho nebudu litovat. No a co to tady máme za mapu? Mapu, kterou velmi dobře známe. Vždyť to je přeci ta přehrada. No jasně. Pamatujete si na přehradu ze staré série ze hry Svine? Jestli jo, napište mi to do komentářů. Dokonce tady jsou i ty prasečí stany. Tady přece tehdy byla prasečí rudá armáda. Rudá legie. Teda část té rudé legie, že jo. Neměli ani jednu hvězdu, myslím. Tak dáme se do toho. Máme teda ještě 300 peněz na nákup nějakých tanků. Nebo teda spíš zásob v tomhle případě. Nebo možná i náletů. Ale jak tak vidím na mapě, nějaký zásoby tu máme. Opravy a náboje. Tak to je super. Tam proto určitě půjdeme co nejrychleji, co to jenom půjde. A při cestě máme hnedka dvě vlajky, které máme obsadit, že jo? Jo, my máme obsazovat ty mosty a zajít si potom nesmí ty mosty zničit. Na to pozor, musíme si ty mosty pohlídat. I když vlastně jdou ty mosty vůbec zničit. Těžko říct, ale nevypadají moc bytelně. Podívejte se na něj, že jo? Tenhle ten most by asi byl docela jednoduchý zničit. Tak tyhle zásoby potřebujeme, jenomže já jsem teda trošku už tuhle tu mapu procházel a koukal jsem na to, jak to tady vypadá. A tady je ještě jedna cesta přes tady ty zničený prasečí tanky. Sem, kde je varování před minama. A potom to vede ještě dál tady k těm stanům. No a když jsou někde stany zajíců, obvykle tam bývají nějaký zásoby. Proč by tady nebyly i nějaký tajný zásoby, že jo? Pojďme se tam radši podívat. Zajíce, co uvidím na kopu do ocasu. Docela si věří to prase, no dobře. Najdeme na to, průzkumníci se vydají tímhle směrem, protože jestliže tam jsou miny, potřebujeme průzkumníky a pošleme s nima jednu bachyni. Jeden těžký tank. Tak ale tady se přesto musíme prostřet asi, že jo? No jasně. Tady jsou zničený prasečí jednotky, to se mi vůbec nelíbí. To není dobrý znamení pro nás. Pojeď, pojeď! Já vím, že těžký tank asi není zrovna nejpohyblivější, ale zase má spousty HPček, má dobrý dělo, docela dost nábojů, jo, to bude fajn tohleto. Bereme s sebou jenom jednoho, a to ještě k tomu kvůli minám, protože na minách se dá dobře expit, no a samozřejmě ty těžký tanky budou potřebovat získat nějaký ty hvězdy, aby byly vůbec schopný bojovat s těma jednotkama, co mají zajíci, který už právě v této misi mají mít první hvězdu. Tak a tady mají být miny. Jo, a jsou tam taky. Víte, když někde dáváte minový pole, nedávejte tam varování, že tam to minový pole je. Ono to potom tak jako trošku ztrácí ten smysl. Ale já jsem očekával, že se sem nedostaneme. Tak, těžký tank to rozstřílí. Jedna mina, jedna zkušenost. Jedna nebo dvě zkušenosti, no je to různý. Taková střelní se trošku. Podívejte se na ten náš těžký tank. Jsem na cestě. Tak, pokračujeme dál. No, ještě jsem trošku pošteloval zvuky hry, protože se mi zdálo, že ty hlášky jsou moc potichu a ten déšť je strašně nahlas. Nevím proč. To bude. Tak, můžeme jít dál. Jedu. Doufám, že jsem to nedal zase moc, no možná trošičku to stáhneme. Jo, takhle to bude lepší. Jsem na cestě. Tak jo, už jsme skoro u těch stanů. Co myslíte, bude tam něco? Napište mi do komentářů, jestli si myslíte, že tam něco bude a nebo ne. Teďka si tohleto video zastavte a napište to tam. Já si myslím, že něco jo. Něco tam určitě bude, podle mě. Otázkou je co? Možná jenom nepřátelé, že jo? Mohli bychom tu přehradu zničit? No radši to zkoušet nebudeme, ale už tu máme zajíce, pozor! Lehký tank a průzkumník. Tak jo. Jeným dejte. Těžký tank vám hnedka jde pomoct. Těžký tank má velkou výhodu i v tom, že má dobrý dostřel. A navíc, na rozdíl od bivoje, pokaždý trefí. I když bivoj má řízený rakety, občas se stane, že bivoj netrefí.
Počkat, střílejte! A dopředu jde tenhle ten, co má samoopravy. Rozstřílejte ho! No náš těžký tank dává teda pěkný rány. K.O. v prvním kole. Dobrá práce. Feli konačný košik pro zaječky. Hned to bude. Tak to bychom měli. Elektrárna? Generátor, ne? Opravy! Podívejte, jsou tady opravy! Kolik jich tam je? 900? Ano, pane. Normálně tady je 900 oprav. Je to ještě něco? Jedu, pane. A jenom ty opravy, jo? Už na tom pracuju, pane. A generátor, ten ničit nebudeme. No tak dobrý, pro opravy si dojedeme. Super. Tak pojďme se zpátky, já věděl, že se vyplatí prohledávat vždycky celou mapu. Dobrá. Otávku, jeď tam. Opravy už máme. Takže pokud budeme něco kupovat, nejspíš to bude munice nebo palivo. Těžký tanky mají velkou spotřebu paliva a trošku se bojím, že právě na to dneska doplatíme. Jenom za tu cestu tam a teďka zpátky už ztratil 15 paliva. Dobrá. Takže s ním dojedeme kam? Možná pro ty další opravy a munici a potom už dojezdíme. To bude trošku problém. Pěchej, ještě že tahač má malinkatou spotřebu paliva jenom. Tak a můžeme se asi vydat dál přes ten most směrem k první vlajce. Jdeme získat první most, první vlajku. No, prostě ano, víte, jak to je. Tak, veliteli, vidíš tam někoho? Dobrá, jsme u řeky. Ano, jsme u řeky, ale u ty už jsme jak, tak nějak začali, jo, jako jo. Přirážím. Kdyby tu nebyla žádná obrana? To se mi nezdá, tohleto. Nikdo? Dobře, jo, přeci jenom. Dva bivojové nás tu přivítají, jo. No, já mám pro bivoje překvapení. Tady tady stáhni se a pokladačka min. Tady naháže miny. Na tom mostě jim asi jen tak neuhnou, že jo? S prasečí láskou milovaným sajicům. Tak, mezi tím Otávka vezme opravy. A jede za náma. Zatím to vypadá, že i v téhle misi bude docela dost zásob, což by bylo dobrý. Jo, tady jsem. Rachoušek je na svém místě. Jak tu tam hážeme na ten most? Teda, počkat. My nemáme zničit ten most, že jo? Žádám o instrukce. Doufám, že ho takhle nezničíme. Rachoušek je na svém místě. Jak tak koukám na ten dřevěný most, ten by asi moc nevydržel. Rozumím, podle rozkazu. Tak Artinko, přilákej je k nám. Tuším, že stáli někde tady. Vždycky jsem chtěl být krajní architekt. Zásah. Architekt. Jedou za náma. Jedu jako jedou. Na odchavu odoven. Tak to bychom měli. Myslím, že dobrý začátek. Dobrá práce, pokladačko min. Tak průzkumníci, jeďte tam. Miny si tam ještě necháme samozřejmě. Jedu, pane. Zajímal by mě, jestli tam ještě někdo. Už na tom pracuju, pane. No, najel jsi z dopasti, zajíci. Proč jsme tu vlajku ještě nesebrali? Jsem na cestě. Jsem musíme na ještě cestě. Blíž k ní. Ano, pane. Jo, jedu, dobrý. Pane. Už jsem si říkal, co se děje. Už na tom pracuju, protože teďka pane. Nedávno jsem koukal na diskuzi o téhletý hře. A tam někdo psal, že má problém s tím sebrat vlajku v nějaký misi, tak jsem se bál, abychom se nedostali do nějakého bugu tady. Jedu. Tak, jdeme dál. Tenhle most už je trošku delší, což se mi nelíbí, protože samozřejmě přes delší most se prochází hůř. No, miny nám to zase pojistí, tohleto. Velitel se podívá, co nás tam čeká. Co mám dělat? Směřuji přímo. Těžký tanky, byl bych rád, kdybyste získali aspoň jednu hvězdu, ale to se asi dneska nepodaří, že jo? No to není tak jednoduchý. Kdo ví, jestli mají vůbec dostatek nábojů na to? Vlastně nemají. Jeden náboj, jedna zkušenost, to znamená, že když mají 70 nábojů, tak získají 70 zkušeností. To není dobrý. Podívám se na to přesně jak říká. Tam nikdo není? Jedu podle rozkazu. Jedu jako namytlený blesk. Normálně nikdo není, jo, u ty vlajky. To je divná mise, divnej začátek. Jedu. Udělám z tebe hamburger. Počkat. Cože? Vrať mi tu vlajku. Nebo ne, jeden pryč. Jeden pryč. Ta vlajka se jim vrací, když ho tam tuď odjedeme, jo? Dobře, čmuchal průzkumník. No. Čmuchal průzkumník sice může mít hledačku min, ale budeme doufat, že ji nemá. Vypadá jako pěkné městečko. Ale ne.
chybka v sedmi. Ne! Nech mě! Ječ, no. Ještě kousek. Jedou za náma! Pryč! Ano, pane, vyrážím. Průzkumníci, postarejte se o toho jejich průzkumníka a stáhněte se za miny. Dobrý, tenhle má ty samoopravy. Bivoj nemůže mít hledačku min. Lehký tank to taky ne. Jeďte! Můžou nám ty vlajky teda zpátky sebrat, jak to vypadá? Není s tím až takový problém. To jsem se bál, že oni nám nebudou moc získat ty vlajky, protože když nám je vezmou, takže by skončila hra, ale vypadá to, že ne, že je to v pohodě. Rozumím. Tak, přidáme pár min, protože tam těch tanků je nějak hodně. Určitě tam je lehký tank, pak je tam bivoj, že jo? No radši těch mi dáme víc. Miny zakopány podle rozkazu. Tak, naházíme to tady. Artino, dostřelíš? Jo, dostřelíš, dobrý. Tak, to snad bude stačit a jdeme na ně. Vystřel to tam někam. Netrefili jsme. Aha. To je přesně místečko. Tak velitel se tam musí podívat, kde přesně stojí. Zase musíme hrát na taktiku, no. Hned to půjde. Vyrážím. A to na hodně dobrou taktiku. Počkat, kde je? Tam je, on mě vidí? Jak to, že mě vidí na takovou vzdálenost? Ne, on tam hlídá. On tam hlídkuje. Pak je tam ten bivoj. Dobře, je čas smířit. Bivoji, nechceš jít za mnou? Příští zastávka. Aha, nechceš jít za mnou. Tak, posuneme kousek Artinu, aby na ně dostřelila. Ten lehký tank tam prostě hlídkuje na tom mostě, jo? Jedu. Ne! Vyrážím. Rozkaz. Počkat, kam se posunul ten bivoj teďka? Přesně jak říkáte. Dobře, tam už by Artina dostřelila. Jo, tam dostřelí, super. Takže bivoje se zbavíme. On je na kraji toho mostu, že jo, tady. Super, trefili jsme přímo. Dvě zkušenosti za to. A už jede. Sebral nám vlajku, ale to nevadí, protože ho máme. Dobrá práce, pokladačko min. A samozřejmě i zbytek týmu, že jo, dobrá práce. Tak, teďka trefíme ten lehký tank a zkusíme, jestli pojede za náma. Vlajka už je zase naše, to je souboj o vlajky tohleto, jenom doufám, že nenarazíme na nějaký místo, kde opravdu oni budou moct zničit ten most. To by bylo dost špatný, ale tady to neukazuje, že by to šlo zničit. Začínám se trošku bát, co nás tady ještě čeká. Tak, Artino, střel ho. Jakmile se začne otáčet. Čekat, teď. Vždycky jsem chtěl být krajinný architekt. Jemu to nevadí? Dobře. Rozkaz. Přesně jak takže říkáte. O něj se postarají naše dva těžký tanky, jo? Teď uvidíte rozdíl mezi lehkým tankem a těžkýma tankama. Naše prasečí bachyně se postarají o lehký tank, teda pokud se nezakuckají až moc. Jsem na cestě, pane. No pojďte, pojďte. Nějak vás to vyčerpává ta cesta. Tak mu dejte. Ty už dlouho nevydržíš. Tak jo. No, na to, že oni mají hvězdu toho lehkého tanku a my máme bachyně s nulovou hvězdou, nulovou úrovní, vedeme si dobře. Jinak vlastně, těžký tank bachyně má taky takovouhle speciální schopnost, která bohužel nic nedělá. V základní hře nic nedělala, nefungovalo to a ve Svinehardu to neopravili a ta schopnost pořád nic nedělá. Někde jsem četl, že ta schopnost měla mít možnost prostě odrazit nepřítele tím stylem, že bychom třeba teďka to zapnuli a mohli bychom ten jeho tank posunout pryč. Ale nefunguje to. Můžeme to zapnout a nic se nestane, akorát nám k tomu něco řekne. Teda, dobře. V pořádku, všechno s ničím, pane. No a nic se nestane vlastně, jo? Akorát to tady je trošku jiný teďka, ale nic se neděje. Budou překážky uchybat nám a ne my jim. No. A je v pohodě. Přestože to má normálně český dubbing namluvený, i tohleto jo, prostě i tohle je namluvený, tak jako by to do té hry nedali. A ve Svine HD to neopravili, bohužel. Tak jdeme se podívat na tu vlajku, jak to tam vypadá. Vidím tam jeden raketomet s hvězdou, což mě docela znervozňuje. Vývoj s hvězdičkou. No, máme ještě nějaký mini, tak je pojďme využít.
Pojďme se posunout dopředu. Kolik máme ještě min? 19. No na těch mostech jsou ty miny samozřejmě nejlepší, protože nepřítel jim nemá kam uhnout, že jo? Slyším. Že to použijeme všech 19 tady. A další náboje jsou docela nedaleko od nás. S praseči láskou milovaným sajicům. No možná nám nějaký zůstanou, uvidíme. Tak nás tady čeká tahle cesta, tady bychom asi miny nepoužili. A pak je to ještě tenhle most a pak už konečně náboje. S praseči láskou milovaným sajicům. Drachoušek je na svém místě. 6 min posledních, no, 5. Na to takhle bude stačit a těch 5 min si ještě necháme, třeba si nám budou hodit. Tak velitel se stáhne a Artina jim tam pošle jednu přesně mířenou ránu, aby si dojeli pro ty miny. Tak, dej mu. Počkat. My jsme odpálili nějakou minu, na který stál, že jo? Počkat, neříkejte mi, že ty miny nám brali tu vlajku předtím. Tak už jsou tady. Pěkně. No, ty jsi daleko nedojel, kamaráde. A těžký tanky by se postarali tohohle toho drzouna. Má samoopravy, jo? Takhle bude mít brzy pokladačka Mindrou hvězdu, což je fajn a navíc ty miny nám opravdu hodně pomáhají. Ušetříme díky tomu náboje a nebudeme je muset kupovat. Zdá se, že už to nikdo další není, takže pošleme průzkumníky, aby to odminovali. Teda jednoho průzkumníka, že jo? Ten to odminuje s jedním těžkým tankem. Tímhle, který už je poškozený. Posuneme se sem. Ten postup v téhle misi je hodně pomalej. Hádám, že nás čeká velmi dlouhá a docela i těžká mise. Tak, těžký tank to odminuje. Amen. Dobrá práce. A bereme vlajku. Artinář. Nevidíme nepřítele. Jo. Ne. Rozebme lutě na kaši. Každou chvíli bude pop. Pryč. Jeďte pryč. Vyrážím. Průzkumníku, jeď. No tak dělej. Neflákej se tam. Dva lehký tanky a průzkumník přijeli, jo? Dobře. To se mi nelíbí. Jeď. A nezastavuj. Jedu na plný plyn. Pojďte si pro miny, no tak ještě tady ty miny teďka máme. Opravdu? Pěkně. A pokladačka min má druhou hvězdu. Ani náhodou. Tak, další miny. Dobře. A máme dalšího. A ještě průzkumník, který nemá minohledačku. Přesně to vyšlo, zbyla nám tam jedna mina. Tak, dorazit. No a můžeme se tam jít znova podívat. Postupně ničíme jejich armádu a samozřejmě podíváme se na pokladačku min s dvoma hvězdama. Má 112 HPček, to už něco vydrží. Tak, miny už tady nejsou, takže vlajku můžeme znova sebrat. Artináři, kde pak seš? Jedu. Vyvoj. Přesně jak říkáte. On nás viděl tou vlajkou, jasně, a teďka už nás nevidí. Dobře. Je na čase naši armádu přesunout dál, tady za ten most. Sem. Tady už snad nemá co přijet. No, už tu nic není, dobrý. Tak, přejďte most. A ostatní pojďte taky, budeme potřebovat opravy, Artinu. Výborně. A možná všechny. Přesuneme tam všechny. Jestli si troubáte, cože? Mrk fočrouti. Ne! Dnešní specialitou je vepchové. Jako takhle vážně chcete brát ten boj o ty mosty? Nefitím útočníka, pane. Jedu jako namytlený blesk. Dobrá, vyrážím na novou pozici. Takhle vážně chcete brát ten souboj o mosty? Jedu k cíli. Počkat, ale oni nejdou za náma, že? Zaujímám novou pozici. Jestli nepojedou za náma, tak těžký tanky mají větší dostřel než minovet. Sledu se tam. Směřuji přímo k cíli. Jo, my je tady rozstřílíme. Teď nevím, jestli se zasekli o tu vlajku, která jim tam stojí v cestě, nebo prostě za náma nechtějí jet. Jako tohle je docela nepříjemný přivítání do týhletý mise, jo? Hnedka dvě tlustý berty.
No, Bachyně je naštěstí lepší v tomhle. Aspoň v dostřelu. Jo, dobrý, takhle je rozstřídíme. A zatím můžeme přesouvat armádu. Pojďte. Parada! Podíváme se, co tam je! Tak, takhle. Jsem připraven. A jedem. Jojo, jsem tady. První most je za náma. Tady už se nenecháme zatlačit zpátky, nebojte. Jeho čas nastal. Den jako stvořený k smrti. To bude smrt. Je tak nesmyslné plýtvání dobrým zdravím. Tak tahle hláška se mi líbila. Ta byla dobrá. Bych tam taky měl vyrazit. Dobře. Je to všechno? Můžeme si znova vzít tu vlajku? Však on tě ten smích přejde. Takže asi ne, co? Asi přijede někdo další. Jsem na cestě. Ale jestli přijede někdo další, tak proti němu pošleme celou naši armádu. Zbude tu jen udupaná chlína. Žádný problém. Tak, výborně. Konečně celá naše armáda překročila první most. A tady už nám docházejí náboje do jedné Bachyně. Až tu skončím, tak už tohle místo nepoznají. Tak, připrav se cestě, artináři, a jedeme dál. Jedím! Co rozkazujete? Jedu na jen už máme jenom 5, ale i tak se nám můžou hodit. Raketomety se budou určitě hodit, ale tam musíme mít zatím jenom jednu raketu, dokud nemáme náboje navíc. Jsem zde. Tak a jedem. Už můžeš! Jeď, jeď, jeď! Jedím! Tak, naši artináři. Zaujímám palebné postavení. Chtěl bych, abyste pro nás odstranili jejich artináře. Dobře, tohle bude čas měsíc. No, tak nebo bivoje aspoň, no. A bivoj jde za náma. Dobře. Bivoje se nebojím. Myslím, že toho tu máme docela dost na něj připravenýho. Pojďte raketomety, taky pomůžete. Jestli sem někdo přijede, tak už budeme na něj připravený. Odměna vás čeká, až když vyhrajeme v téhle misi. Na to si ještě musíte docela dlouho počkat, raketomety. Jo, opravy budeme potřebovat. Kde je ten bivoj, kudy jede? A on to musí jít takhle okolo, jo. Tyhle ty kopce dva vypadají pěkně nebezpečně. Jo, tady je potom cesta dál, ale my nejdřív potřebujeme ty zásoby. Váš rozkaz bude splněn. Tak pojď. Asi bych tam taky měl. Odkaz stříte, Artina? Loucho, už nevydržíš. Tady. My tam nedostřelíme, aha. Artináři, přesuňte se. Jedím. A jejich Artinu zničte naslepo. Pokud to pamatuju dobře, stala tady. K čemu krumpať, když máte trefujete pěkně velký kanon. Jo, trefujou, dobrý. I ten druhý. Ten druhý možná ne. Možná víc vepředu byla. Tenhle trefuje a ten druhej už taky. Dobře, takhle ji zničíme. Možná přitom použijeme trošku víc nábojů, než bychom použili normálně, ale v tuhle chvíli se nám to vyplatí. Opravíme zatím ty těžké tanky a velitele. Tak to ne, už tohle. Oni by nám tu vlajku znova sebrali, že jo? Čekám na rozkazy. Zbude tu jen udupaná. Rozstřílejte ho. Máme ho! Počkat, že to nebyl... Ne, dobrý. Už jsem si říkal, jestli to nebyl artinářský bunkr. Skvěle se s vámi bojovali. Tak to bychom měli. Pokladačko, pojď teda taky. Pojď sem na most. Těch 5 min možná ještě použijeme. Uvidíme, jestli dneska. To možná ne, ale možná příště, jo. Tak, a teďka bych chtěl vědět, co tam všechno je a co ještě můžeme očekávat, že nám přijede. Tohle je šílený, jak sem jezděj. Už na tom pracuju, pane. Tam je lehký tank. Průzkumník. A další artina na dalším kopci. To jsem tak nějaký očekával. To stojí teda tady, jo. Co rozkazujete? No. Vytahuju kotvu. Ty artiny nám budou dělat velký potíže, pokud pojedeme dál a budeme tady s nima bojovat. Moje takže teď potřebujeme ty artiny dostat našema. No, máme 2 artinky, takže to půjde. Jak si přejete? Už tu dlouho nebudeš. Tak, ty seš tady, kamaráde, viď? Když máte pěkně velký kanon. Přijmej zásah. Koze v melutě na kaši. A potřebujeme pomoct. Běchám, vyrážím. Už jsem skoro... A už docházejí náboje u těžkého tanku.
Přímý zásahy dáváme ty Artyně, za chvilku musíme jít po ní. Ano, určitě bude mít hvězdu, že jo? Další průzkumník, jasně. Se sjíždíte z celý mapy a další. Artyna furt žije a furt střílí. Navigační systém naprogramován. No konečně. Chybí mi tu pořádný soupeř. Chybalím na zajíce pár sal. Artyny, dál nestřejte, budeme totiž vaše náboje ještě potřebovat. No a těžký tanky se postarají od tohohle toho prcka. Těžký tank je hodně dobrý. Slušná trefa. Velikonoční košík pro zaječky. Tak, ale byl tu ještě jeden. To vím moc dobře, počkáme si na ně. Už je tady. Tak, další tank jsem viděl tady, při cestě k té pyramidě. A tam by zase mohly být nějaký zásoby, takže tam se půjdeme podívat. Jako vypadá to, že v této tým si budeme muset nakonec koupit palivo, ale možná opravy ani munici ne. To by bylo, sajíčko. Tak, teď ten tank na druhé straně. Já, Herr Oberst, rozumím. Jo, dvě vlajky máme a je jich tady kolik? 3, 4, 5, 6, 7. 7 vlajek a dvě máme. Dobrý začátek, akorát mě překvapuje, kolik je tady těch jednotek. Tak pojď. Dva těžký tanky opět proti jednomu lehkému tanku, který má hvězdu. Neměl by někdo munici? Zbývá mi jen pár fistřelů. To není dobrý, za chvilku nám těžký tanky budou k ničemu. Nech mě! Ne! Průzkumníku, uteč mu. I když vlastně průzkumník má samoopravy, takže to nevadí, že vlastně to je, není špatný tohleto. Tak jo, je u té pyramidy něco? Dá se tam vůbec projet? Jo, dá, dobrý. Pamatuju si, že u téhle pyramidy jsme byli, i když jsme hráli za zajíce a byl tady myslím nějaký prasečí tank. Ale nic tu není. Na takové hrdinství a za ní se dostat nedá. Ne. Tady jdeme zpátky. Počkat, tady se dá na ten kopec? Opravdu. Není tu něco? Proč? Na takové hrdinství jsem příliš. Tady odsud by se možná dal podniknout nějaký útok. Možná... Co sem dát Artyny? Já tady nevím přesně, co je tady, ale vypadá to na nějaký bunkr aspoň jeden. Jak si přejeme? Tohle místo vypadá dobře, to možná použijeme za chvilku. Uvidíme. Teď by mě zajímalo, co je teda tady dál. Vyrážím, jen tu podle rozkazu. Je čas obchažit toho. Ne, další jede. Zaujímám novou. Pivo, jo. Polel jste mi, pane? Pivo je zvládnem. A mezi tím průzkumníci pojedou na ty kopce se podívat, jestli tam ještě něco je. Rozumím. Zaujímám novou. Tak, dejte si toho bivoje. Tomáš, sovině. Dobrou noc. No, Bivoji, myslím si, že sice si chceš hrát na hrdinu, ale proti dvou těžkým tankům nemáš šanci. Tak už jenom proti jednomu, došli nám náboje. Artyny, pomoc! Zahajuji palbu. Vypadá jako emmental. Ne, to je špatný. No. Jsem prostě nejlepší. To bude škávý úspěch, pane. Věděl. Tak tohle nevyšlo. Tohle ti nevyšlo. Tak, ale naše těžké tanky jsou teďka vlastně nepoužitelné, dokud nenajdeme munici. Nějaké rozkazy. Opravíme si je, ale jsou nám k ničemu. Já? Průzkumníci, jeďte. Rozkoumejte to tady. Zjistěte, co tady je před náma. Žádný miny, to mě překvapuje, čekal bych spousty min. Adios. Ha, jsem to zakřikl. No jasně. To bylo jasný. To bylo jasný, že to zakřiknu. Tak, je na tom kopci ještě něco? Nebo někdo? Další miny, jasně. A na kopci už nic. Počkat, co? To si dělají legraci? Dejte jim. Vidíte, odkud právě teďka přijeli? Jsem zde. Pojďte. Tak tohle to bylo dobrý, ta odpověď. To bylo dobrý. Střelejte všichni na ně, tohle musíte rozstřílet. Raketomet.
Dobrý, artináři mají ještě hodně nábojů. Smrt prasatům. No. Tohle je ale problém, protože to znamená, že na nás nepřátelé budou vybíhat i z kraje mapy. Protože tady neměli odkud přijet a pochybuju, že by přijeli zrovna tudy. Takže si myslím, že přijeli tudy po téhle cestě. A to je nepříjemný. Natrhnu mu koži. Topra, mluvte. Tohle teda znamená, že na nás nepřátelé budou takhle vybíhat v průběhu celý týhletý mise asi odevšať. Můžeme se teda těšit na spousty příjemných překvapení od zajíců ještě, protože tohle bude těžký. To mi je jasný. A myslím si, že největší problém týhle mise nakonec bude to, že nám dojdou zásoby někde. I když získáme tyhle opravy a munici, že potom s tím budeme mít problémy. Vidím to tak, že palivo budeme muset koupit. A co se týče oprav a munice, tak si zkusíme vystačit jenom s tím, co tady najdeme. Náboje potřebujeme už opravdu hodně, ale k těm se už blížíme, takže tam dojdeme bez problému. No a ty opravy, které jsme našli na začátku, ty nám zatím vydržej. Každopádně, z tohleto videa ze hry Swine HD to bude pomalu všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že jste se u něj bavili, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tady to odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký suprový komentáře, napište mi klidně i nějaký suprový rady, protože nějaký suprový rady asi teďka budeme potřebovat. No a jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu. No a pokud budete mít nějaké otázky, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, třeba opět z týhletý prasečí strategie. Takže zatím čau!